a lidi prej na mě. Honza ti chodí na tablet koukat na to. A já říkám, že to byla omele moje historie. Jaká historie? Škoda lidi, že tady není hajse, bych mu řekl, že jsem co zahrát, že mi to nevadí. To je jasný, jdem. Já tu jsem, ale Adélko. No, čauky, hajsete. Ale hajsete, máš povoleno si s Honzou zahrát. Ty to si snad ani nezasloužím. Hele, co jsme si, to jsme si. Ale člověk by si měl odpouštět, protože nevíme, jak dlouho na tom světě ještě budeme. Okej, okay, tak to je depresivní, jak svině, to. Tak ať se k vám přidá i hajsete. No, přesně. Souhlasím, měli bychom dát spolu. Hajset je tlustý kluk, pán. Hajset není tlustý, dítě hubenej. Děkuju, Áďo, přesně moje slova, ty vole. Tady je důkaz, že Adela furt to lže. No, čus. Haló, slyšíme se? Jo, slyšíme. Zdravím, Honzo, čau. Jaký máš rank vůbec? Hele, já jsem železo, mě to nějak nejde, jak jsem dlouho nehrál, tak mi to nejde. Jsem na chvíli přemýšlel, co je železo, jsem zvyklý tomu říkat česky. Či, tak já půjdu, já půjdu Caitlynu. On by šlo, ne? Či, ptejte se, co já se zeptám, je to rozhovor, ok, je to rozhovor teďka. Ty vole, ADCčko jsem nehrál, to bude. Tak jsem myslel prvního. Dobré, ty vole. Víš, že s těma spelama? Ne, to já vidím, chat, zas nehraju to loko poprvý, ok? Vím, že to tak vypadá, ale... BUM! No jo, jak nic, ty vole. Dobré. Jo, já jsem nějaký cesný. Dobrý, ty vole, hodně dobrý. Co se staví chat první? Ghostblade nebo Stormrazer? Stormrazer? Mám se tě zeptat, jestli jsi sázel na Clash. Ale nesázel. Já jsem sázel poprvý, ne, že by to úplně dopadlo teda, no. To bylo hrozný. A půjdeš ty do Clashe? Ale nejdu. A řešili jste to nějak teda, nebo ne? No, jako já jsem napsal nějakou nabídku a oni mi napsali, uvědom si, s kým mluví, že oni jsou někdo. A to jsem chtěl jenom 100 000, co? Na 100 000 ti nekejvli, jo? Ne, až asi pak. Nevím, po třech měsících mi napsali, že tak jo, to je nabídka platí. No. To už se mi napsali, kuškaci. On, co mi napsali, tak to bych chtěl víc. Mi tady někdo píše, proč jsi nevzal ten Clash, že bys za 100 000 měl dobrý počítač. Já s tím Davidem moc nechci. Jo, oni chtěli, abys šel s Davidem, jo? Dál, ale to, co jsem o něm slyšel, tak... A co slyšel, nebo? Že má dluhy a takovéhle věci. Má, tak to nevadí nějak v Clashi, ne? Jako ne, tak na co bych mu dával peníze, když jste nějak by ty dluhy nezaplatil? Jo takhle, jako že s ním nechceš jít, aby to nemohl zaplatit. No jasně. Jo tak, jo, to je vychcený, ty vole. První tureta, jak nic. Čet, jak mi jde ta Caitlyn, myslíte, že to hraju dobře, že bych jako mohl být full time nulkový streamer? Dopr, dobrý zas. Ještě hrajete? Jo. Zahaj se tam? Jo. Ty tam začal s ním bavit? Ne. A to tam je. Zdravím, ahoj. Ježiši. Ahoj. Ty vole, já úplně mu chcípám, mě posílá drahý dárky sugar daddy. Chápeš to? Já to mám sugar daddy, ty vole. Ty vole. To je crossover tady to. No, my bych se rozpěl kontroverzí, já vím. Jo, a prý máš milenku. Ano, jak jinak. Já? Jo, aha. Ne, já. Jo, už jsem select. No mám Manu, jestli bude ta šivana, tak chcípnem, já zdrám. Oni vzali bounty ještě, to je blbý. Zdrej pryč. Pustíme si mňuzičku, ole! D-I-V-A-C-I keks hajset R-O-V-N-E-Z sleduji. To je zase prostě absurdní, ty vole, náplň streamu. Kde já jsem fakt nečekal, že zapnu stream, vole, a budu hrát s Honzou lolkoru. Čet, já mám hlad, já si budu muset objednat večeři, to je hrozný. Ty se taky většinou objednáváš, ne? A já jako hodně vařím, ale teď jsem tam objednávám, no. Ano, lásko? Jsem nic neříkal. A ty se chtěla omluvit, já budu trošku potěšen. Dobrý. Jak vám to jde? Jo, jde nám to. To je dobře. Ou. Oh. Tak, jenom. OK. Hezky. Ale jdu za tebou. Já vidím, no. Tadle. Jo. OK, kdybych to neminul. Další. Aaaa, ne, já jsem k***. No. Dobrý, easy, jenom bejtím. To je hezký vintol. Jo, jednoduchá, rychlá hra, ty jo. To je bot tady ven. Dejte s Honzou rankedy až do challengeru, ty jo, to bychom měli, no. Si myslím, že by to bylo tak, tady ta hra, tak by to šlo, no. No, jako, to bychom tam byli docela rychle, no, ještě. A bojím se, že by to tak jako úplně nebylo. Ajaj. Ne, jedna smrt, pane bože, já jsem idiot. Tak to si za trest objednám jídlo.
Za trest si nedám salát, ne asi, ty. Sakra, za trest si budu muset dát něco fakt nezdravýho, ty vole. Zase trpím dneska. Ty vole, co to, au. Ty vole, škoda. To je range. Říká Caitlyn, no to je jasný, že jo. Doporuč mi něco, Honzo. Nejsi mekáč. Ne, to je špatné. A tě pořádně obvodě, já dvím dva masa. Ne, to jsem dobrý debil teda. Bod doslova. Ty a my to ještě prohrajem. Teď to začíná nějak otáčet, to vypadá dost blbě. No, Honzo, ty práce, co se byla vzpůsobila. Mě tam jde napsal bod za prostý Františka. To je. No. Ty se vzdáš, co je to? Dobře nám to jde teďka, jsme sehraný. Hehe, chceš pokrát podbal? Budu, my jsme začali za půl hodiny. Aha, pardon. Dobrý. A lidi prej na mě. Honza tě chodí na tablet koukat na to. To byla moje historie. Jaká historie? No Áďa ukázala historii to na internetu, na co kouká. Nebo jako v tom vyhledávač, víš jak. Jo, takhle. Můj tás na TikTok streamu. Tak co tam měla dělat, když to si spal? Jako Honzo. OK, ten damage. A Honzo, koukáš na někoho na Twitchi vůbec, nebo koukal jsi dřív? Ale koukal jsem na Opata, na Vojtu, občas na Herdina, a teďka už jakoby moc nekoukám. Jako na Lolko si koukal hlavně, nebo? No, hlavně na Lolko, no. Au. Vadí. Dobrý. Teďka bych to šel jednou. No, to já bych rád, ale tam má turetu jednu pořád. Honzo, držíš No Nut November? No. A jako nelíbí se ti ani ta jako akce, nebo jak to mám říct? Jakoby, nevím, co ti k tomu mám říct. No já nevím, tak některý lidi jako říká, že to a někdo říká, že jako jsou slabí lidi, co to nedrží, že jo. Tak se ptám jako, na který jsi straně. Já bych řekl, že to je spíš blbost, ne. Okay. Čet, já už držím 4 dny, připadá mi to jak 2 měsíce, ale 4 dny. Nějaké poznatky za 4 dny, no ty vole, mám koule jak závaží. Tak máš mít ženskou, ne? Jo, to je, jo, jasně, no. To je, proč je to nenapadlo dřív, sakra. Je tam Elder, to je špatný. Ty co ti jebe? To jsme jako asi dohráli, ty vole. Proč stavíš kolektor, když jsi behind? Chat, ale vy mi máte radit, já to nehraju lolko, chápete to? Já nevím, co mám stavit. Už vůbec nehraju Caitlyn. 10 sekund a jsem tam. Bez šance prostě. Nedá se jen, Honzo. Snaha byla, dělal jsem, co jsem mohl, ty vole. Nevadí. GG. No Honzo, hele, já ti děkuju za hru, já teďka půjdu dělat něco jiného, ty jdeš stejně koukat na fotbal, ne, za chvíli. No, za chvilku, no. Tak jo Honzo, tak ti děkuju, měj se hezky. A taky, čoko. Čus. No, zajímavý crossover, musím říct tohleto. Líbí se mi to vedení smalltalku, kde když nevíš, co máš říct, tak dropneš OK, to bylo super, ty vole. Reálně jsem neslyšel nikdy v životě tolikrát OK během jedné hodiny. Co byla ta Adéla, kámo, s tím, co to bylo za ten screen, nebo co, pošlete mi to. Já se na to jdu okamžitě podívat. Sexy dívčí, vysílané živě na, oh.